Dámy a pánové, vítejte všichni zpátky u čtvrtýho Falloutu. Kate tady tak trošku jako pokouší osud, jak to tak vidím. Ale my jsme teda na cestě, ani popravdě nevím kam, abych se přiznal, jo? Co to je zač? No máme si promluvit s nějakým kapitánem, ale nevím, jak se jmenuje ta lokace. Děláme vlastně ten úkol pro toho Ghoula Edwarda. Pro toho Glooma Edwarda. S tím, že my jsme na konci poslední epizody tady zpozorovali tu chatrč nahoře, takže bych ji rád jakože očíhnul, jo. Protože čím víc lokací projdeme, tím líp pro nás, protože pokud tam aspoň něco bude, tak samozřejmě nahrabeme nějaký základní... Co mě zdalo, že jsem něco slyšel, hele. Nahrabeme aspoň nějaký základní zásoby. Vy jste mě řekli, jo, že můžu do téhle věci dávat svůj bordel, a ono se to potom přenese domů. Tak to zkusíme. A doufám, že máte pravdu, protože jinak tady nechám cenné věci. Tyjo, tady to je až podezřelé jako technologicky. To vypadá jako psací stroj. Vždyť to je psací stroj. Ale tady to vypadá až jako překvapivě technologicky vybaveně. Hele, Kate, to není bordel, jo. Z čeho si myslíš, že doma stavíme... Jo, to je z židle, já jsem myslel, že to byla nějaká lampa. Z čeho si myslíš, že doma stavíme celou naši základnu? To jsi nikdy neviděl toho MacGyvera? Ten by tě naučil, co to je a co to není bordel. Tam jsou nějaký věže v dálce, čověče. A levitující kořeny. Taková hele. Co je tady? Jo, nějaký bunkr? Já jenom právě koukám, jsem se úplně zděsil tý obrovský ikonky na tom radaru. Ikonka tlustá jak tatranka. To bude zamčený, co? No jasně. Krucinál, proč jsou vždycky ty nejzajímavější zatracený lokace zamčený? To je jak na schvál. Jste mrtvoli? Jo, dobrý. Jsem si myslel, jestli tam nespí nějaký psy nebo tak něco. Tak jsem se docela jako zděsil. To má bajone? Jo, to má bajone tohle stov. Já koukám, co to tam je za špičku ve... Au, ne, au, kruci. Nech mě, ty bastarde. Kde mám ty zatracený granáty? No tak. Kde jsou ty grenades? Tady jsou grenades. Kdybych měl raketomet, tak ho použiju, vy bestie. No tak, hoď to, Tomíku. A pryč. Oh, hezký výbuch. Nevím, jak moc teda účinný bude. Elektrický granát, nebo... Úzní nebo plazmový granát, nebo co to bylo zač, nevím, jak moc bude efektivní proti blbýmu škorpionovi, ale snaha se cení. Kruce, ale tyhle bestie toho vydrží hodně, co? Docela až jako překvapivě. Až mě to jako děsí. A hlavně to jsou jako záskočný bez... Záskočný. Docela mě jako zaskakujou. Možná to je tím, že to je legendární šmejt, co? No to nevím, jak ho máme porazit. Kdybych si všechny nejlepší kvéry nechal doma, tak by to bylo možná lehčí, že jo, Tomíku? Kate, potřebuji vážně asistenci. Tohle je hodně špatný. Chci... Psycho. Chci Jet. Chci Buff Out. A to je všechno. Oh, ale ta rychlost té palby, jak člověk dokáže dávkovat ty náboje v tom Jetu, to je úžasný. Jenom furt si nejsem jistý, jak tohle máme skolit, no. Tohle je docela problémový. Myslím, že na tohle fakt nejsem adekvátně vybaven. Kde seš? Pojď sem. Já tě zvacuju totiž, víš? Ježiš, tomu skoro nic neubere. Tři rány a čtvrt centimetru dole. Jak zmutoval? Proč mutuje? Nemutuj! To není zdravý. Ani pro tebe, ani pro mě. Kruci, písek! Střílej, Tomíku, jo, já nemám AP body, to je blbý! Vezmu si ale mozky, děkuju. Já chci na to auto. Ale ne se na něm schovat, já do něj chci sednout a odjet. Hele, Kate, ty máš ale dobrou taktickou pozici, koukám. Kate, co ti na tom přijde moc jednoduchýho? Kdy tomu skoro nic neubíráme? Já na jednom šutru, ona na druhým. Ty legendární bestie, kde seš? On nevyleze, dokud nebudu na zemi, já co?
Že jo? Ale bouchni. Pak ne no. Že on zapadnul pod zem. Já mám pocit, že zapadnul pod zem, no. Tak já myslím, že ho radši necháme. Ten kousek legendárního vybavení by byl fajn, co bychom z ní dostali, ale jako necítím se na tenhle boj. Ale tohle mě jako docela uchvátilo, no. Tohle je pohled, co se jen tak nevidí každý den. A stejně tak tohle. Ach jo. Teď si nejsem jistý, jo, jestli to má být nějaký vtípek, nebo jestli se tak trošku bugla hra. Ale tenhle chlápek bugnutý už není, jenom tyhle dva. A mozky si vezmu, děkuju. Hele, Kate, půjdeš, nebo se tam budeš párat s tím blbým škorpionem? Pojď, prosím tě. Čeká nás práce. Musíme makat. Zátky se sami nevydělaj. Do prdele. Do prdele, Kate, zdrhej. Káťo, zdrhej, prosím. Káťo, na tohle nemáme, soráč. Jako já nechci dělat, že si nevěřím, jo, ale vážně si nevěřím, když dojde na tyhle šmejdy. Jestli jsme se dostali zase do nějakého jejich teritoria, tak je po nás. Protože jedno takový bylo v New Vegas a byl to jako docela problém. Když se tam člověk dostal a nebyl na to opět adekvátně vybaven. Kejde ještě k němu, ty to je jedno, to má na háku. To se nebojí smrti, to je připravená zemřít. Neobcházej mě. Kate, pomoc, zachraň mě. Káťo, zachraň mě, prosím. Ježiši. Skurvený dinosaur po mně jde. Ne. Já mám rád Jurský park, ale sakra všechno s mírou. Jako máme ho skoro na polovině, no, ale problém je, že jsme ho na tu polovinu dostali, když ještě nebyl u nás. Teďka to je mnohem obtížnější. Já chci těch 95. Hele, ale trefil jsem 33. Proč je auto na zatraceném stromu? Já nevím, jestli na takové otázky je teďka vhodná chvíle, jo, ale proč je auto na... Já si to quick save, já si věřím. Ale proč je auto na zatraceném stromu? Střílej, Kate! No tak to dáme. Má čtvrtinu. Pokud ne míň. No tak, už jsme zvládli horší věci. Nechtěl bys třeba utíct? Děkuju. Ty přerostlá kurvo. Beru si z tebe trofej. Ty hovado. Ježiši. Čověče, tohle není sranda. S těmahle bestiema není rádno si zahrávat. Ale jsem rád, že jsme přežili. Jsem doopravdy rád, že nás nerozpáral na hadry. Můj chlapík úplně zadejchaný. Popravdě se mu jako ani nedivím po takovýhle bitce. Tyjo, jak daleko ještě musí mít? No, jako ještě to kousek je teda. Jsem to možná mohl vzít takhle po cestě, jako normální člověk. A nemusel jsem čelit takovýmhle nesmyslům. Zatracený murloci. Kate, hrála si někdy WoWko? Nebo Hearthstone? Ale tihle naštěstí nejsou takový problém jako zatracený párači. Ty jsou tuší oříšek! Ježiš, ty jsi nechutnej, ty krabopavouku! Já mám kraby rád, jo, ale sakra. Je to divný, když mám rád kraby, ale nenávidím pavouky? Protože oni jsou jako docela podobný. Ten se tady ještě posmrtně čvachtá. Mimochodem, pokud chcete už... Ježiši, pokud už nechcete někdy v životě spát, jo, tak si vygooglete coconut crab, jako kokosový crab. A to je pěkný mazlíček, no. Crab o velikosti zatracený popelnice.
tomu, kdyby člověk strčil ruku do klepeta, tak o ní přijde a už ji nikdy... O, oh, neuvidí! To je nějaký mutovaný krab, čověče. To vypadá jako kdyby mutoval s tím škorpionem. Kate? Potřebuji tvoji věrnou brokovnici! Proč ničemu nic neubíráme? Já potřebuji zabíjet, ne pižlat! Kurci prdel! Hele, nechceš jít po Kate? Ona je nesmrtelná, víš, na rozdíl ode mě. Jenom tak, kdybys nevěděl. No to taky nemáme munici, no paráda. Tímhle se zase neumím trefit, no paráda. Oh, děkuju, neumřel jsem. Ale bylo to fakticky těsný. Ale není tady nějaký perk, který způsobí, že všechno kolem mě umře a nebudu s tím muset bojovat? Protože to je perk, co bych jako fakticky chtěl. Hele, už chci level 25 na to Gannata. Tohle není fér. 41? To máme už? OK, OK. Animal friend? Jasně, když ho spacifikujeme, tak mu můžeme dávat na... tak mu můžeme dávat další příkazy. Ale to bude až na tom posledním levelu. Jo, teďka na tom, co jsem si zvolil, mu můžeme zadat, aby na něco zautočil. Fajn. Ještě něco, co chceme upgradenout? Medic. To zní lákavě, hele. Protože začíná mít docela problémy. Takže myslím, že tohle jsou jako docela... Jo, on se zase jenom posmrtně čvachtá. Jsem se lekl, že tam je další. Takže myslím, že tohle jsou jako docela rozumné volby. Že rozhodně se mohl zvolit hůř. A navíc to byly perky, že jo? Který už jsme měli. Kterých jsme měli aspoň jeden bodík. Tak ať to aspoň takhle... Hustý. Tak ať to aspoň takhle dotáhneme do konce s nima. To mě připomíná Daisy. Jak tam je v lese, nebo v horách, jeden takovej ten hrad. Tak na ten jsem vždycky vylez. Tam se vyléčil, najet. Tak trošku mě mrzí, no, že Daisy nedopadlo tak úplně nejlíp. Protože to je rozhodně hra, no tak, na kterou mám hezký vzpomínky, přes její zabugovanost a šílenou, šílenou nedodělanost. Prosím. Ale hele, už aspoň víme, kde přibližně to místečko je. To je ono. Jako OK, no, jako nic moc, jo, popravdě. Na to, jaký zámek to byl. Kamaráde. Ty si teda moc nemáš, co? Nebo spíš teda kamarádko. Možná, jo, kdybyste si... Ježiš, já jsem se tě lekáťo. Možná, kdybyste si vaši zatracenou osadu nestavili v sídle páračů, tak byste nedopadli takhle. Nebo možná, kdyby vás nepozabíjeli banditi, tak byste nedopadli takhle, jo, ale to už není relevantní. Umři, já vím, že na tohle nemám... Tak jo, tak já půjdu. Já vím, že na tohle nemám nejvhodnější kvér, jo, ale člověk si nemůže vybírat často. Děkuju, Kate, děkuju. Taky mě začínají srát. Ale jako když se člověk trefí, jo, tak tenhle kvér je dobrý na to, že to je ta dřevěná trubková puška. Dík. Máš Tommy Gun, máme do něj náboje. Protože ten jsme ještě... Máme 239, hele, Tomíka jsme totiž jako moc nepoužívali. Místo laserový pistole, ano. Vypadá ale hezky. Co na sobě má za upgrade? Jo, střední zásobník. Na kolik? Na 50, tak to je solidní. Ale možná, že to je ten základní, já nevím. Vlastně je to základní, že jo? Protože jinak by se nejmenoval jenom Submachine Gun, jinak by měl nějaký ten přídav... Vy bastardi, jinak by měl nějaký ten přídavek. Konečně, hele, trvalo to asi 29 epizod, ale konečně jsem si nějaký pasti aspoň všimnul. Konečně jsem je jenom tupě nepřehlížel. Hej, můžeme to nějak fixnout? Kamaráde. Ty bastarde! Hele, víš, že mám odstřelovačku, jo? Kate, já tě pokryju! Na mě je spolech! Bych se ale musel trefit! Možná, že zase takový spolech na mě není! Zahyň! To bylo 85%! Ježiši, tohle mě... hezký!
tohle mě přináší zpátky vzpomínky z XCOMu. No tak, prosím. Bum, to je ono. Kolik jsem minul těch 99% zásahů? To jste neviděli. To se nestalo, jo. Nechci o tom slyšet ani jednu zmínku v komentářích, jo. Tohle vymažeme z historie, z paměti. Vůbec se nikdy nic takového nestalo, Ježíš, já jsem zase až tady. Kruci písek, člověče. To ti patří, ty svině. Pojď sem, a tobě taky. Jo no, měl bych asi ty kritikály v tom vatsu používat častějc. Protože tohle je poměrně jako něco. Tak, teď mám jenom jednoduchý úkol, a to nespadnout. Problém je, že ten úkol se nezdá být tak jednoduchý pro mě. Ježiši veterán. To je docela blbý, no. Ale to byl hezký headshot, to musíte uznat. Kde jste se tady vůbec vzali, vy bastardi? No, jako zásah to byl, no, ale teda... Nic moc. Hele, Kate, jdeš nahoru? Někdo se sem vleče, ale jestli to je teda Káťa, to nevím. Kde seš? Já tě slyším, jak střílíš, já tě jenom nevidím. Jo, tady, pode mnou. Stůj na místě. Děkuju za asistenci. Hele, ty nejsi Kate, co tady děláš? Hele, kamaráde, ne, nikam utíkat nebudeš. Chtěl jsi tady být, tak tady zůstaň. Hele, Káťo, nějaký bastard ti tam jde ze zhora, dávej bacha. Kde má ten blbej Tomigan? Já si pro ně normálně zajdu. Já mám taky jenom trpělivost jenom jednu. Řekl jsem dvakrát jenom. Já ani nevím, kde Kate je. To jsem tam nejspíš zase válí, no to říkám. Ušiši. Ten Tomigan byl ale taky mohl být takovou činnější, neumím mluvit. Umři. Proč neumřeš? To je tak těžký umřít. Tenhle kvér asi taky potřebuje nějaký upgrade, co? Protože základu to není tak úplně ono. Kdo by přežil tolik zásahů? Z čehokoliv? Nejenom z Tomiganu, úplně z čehokoliv. Čuši. Ještě? To je ten boss, co? Káťo, zvedej se, hele. Dělej. Pojď, na tohle nemáme čas. Na tohle povalečství. 53 do hlavy, musí to vyjít. Jedna a druhá. A třetí. Kurva. Který blbec na tuhle blbou pušku dal tuhle blbou optiku, se kterou se tak blbě míří, by mě jako fakt zajímalo. Ale pane veterán, umřete. Proč máš sakra na hlavě nákupní košík? Já vím, že to je taková móda, jo, co jsem tady zavedl v téhle pustině. Ale ty jsi to vzal teda do extrému. Jakou klec má na palici. 51, no tak. Já mám pocit, že 51% občas znamená 0,51%. To je jako taková moje malá domněnka, jo, osobní, tak mě ji neberte. Dík. Carrying you too much, abych ranoval. To nevadí. Pobereme, co můžeme, co se nám hodí. To jsem nechtěl, omlouvám se, madam. A dáme to Kate. Ta by to měla nějak uníst. Ty jo, na to, že to byl nějaký veterán, jo, tak jako nic moc, jako. Kate, pojď sem. Jo, neboj, bude to za to stát, dostaneš spoustu fajn věcí. Dostaneš. Laserovou pistoli. To je ta podobná, jako máš ty, akorát, že tahle není na padesátky. Hele, dostaneš v podstatě všechny zbraně, co já nepoužívám. Tuhle používám, ale munici do ní skoro nemám, tak ti můžu dát, proč ne? Tvoje. Tahle se mi líbí víc, když to není ta, co jsem si koupil. A já myslím, že dobrý takhle. No, granáty, víš co, asi radši nechám.
Ale dal bych ti nějaký junk, já vím, že ho nemám hodně, ale každá troška se počítá. A teďka popadnu nabíječku od mobilu. A dám si ho nabíjet, páč mi už tady řve, že má 4% baterky. A to se mi nelíbí, páč já ho používám jako stopky, abych věděl, jak dlouho mám epizodu. Už to takhle provozuju asi, já nevím, asi 2-3 roky. Používám jednu a tu samou aplikaci jako stopky. Hele, tam něco tak je. A tam máme jít, že jo? Jo. Aby mě zajímalo, jo, jenom mě řekněte, jestli to jsem jenom já, jo, nebo jestli tohle zažívají všichni. Když vám mobil řve, že má málo baterky, taky dokážeš vždycky řvát týden v kuse, než potřebuje nabít, když ho člověk nechá jenom tak ležet. Protože on řve, že má baterky málo, jo, ale zjevně ho má dost na to, aby nepřetržitě řval každých 10 minut po dobu 2 týdnů. Ježiši, to nemůžu mít chvilku zatracenýho klidu. To nemůžu mít svatý pokoj, lidi. Další legendární nepřítel, kruci, písek. Co mám dneska s tím pískem, čověče? Hele, to byl můj kyblík. Problém je, že můj Tommy Gun je pižlátko. To střílí paintballový kuličky, ne, tohle to. Tak jo, no. Koukám, že tady to někdo neumí brát s mírou, co? Jak jsem mohl minout posraný 66%? Ne, žádný, ne. Zabije ho, ty sráči. To víš, já hraju ty Counter-Strikey. Se mnou si moc radši nezahrávej. Vidíš to? Dopadneš jako tvůj kamarád. Pitomče. Tak co, Káťo, jak jde život? Je to těžký občas, co? Jsem to chtěl střelit, no, ale pak jsem zjistil, že nemám zatracenou munici. Hej, helem se, ani se nemusel hýbat s myší. Víš co? Dejte mě to všecko. Kate se to líbilo. To mě těší, Kate. Mně by se líbilo, jo, kdyby začala používat ty zbraně, co ti dávám, a ne tu tvoji blbou brokovnici. Kdyby z ní aspoň dala, abych ti mohl vylepšit. Hustý. To je dobrá dekorace. Jsem rád, že dokonce i přepadla. Že nebyla jenom statická, nestála tam. Dobrý. Hračky, ty se dají sešrotovat solidně. No, takhle, na druhou stranu, že jo. Co se v téhle hře nedá sešrotovat? Je spíš otázka, na kterou bych se měl ptát. Ty bastarde, víš, že mám granáty, jo? Kolik vás sakra je? Proč vás tady je tolik v téhle blbý lokaci? Uděláme to explozivně. Hovádi. Ježiš, ale to poškození tím Thompsonem. Přesně proto jsem ho nechtěl používat. Páč, těch 45 nemám tolik. A hele, co to dělá za škodu? Skoro žádnou. Ale říkám, to je asi tím, že na něm prostě nemám ty upgrady, no. Že jsem sebral základní kousek. Jste šli nějak pomalu, hele, do toho kopce. S tebou si to rozdám osobně, ty špíno. Až najdu, na jakým tlačítku mám brokovnici. Dej mě chvilinku. Já ji nemám na tlačítku, to možná mnohý vysvětluje. Možná když s ní přestanu střílet blbej automat na mlíko a začnu střílet do tebe, tak to bude lepší. Pojď sem, hňupe. Žer, děkuju. Konečně ses nažral. Hej, stimpiky. Těma já nikdy nepohrdnu, těch je vždycky málo. Opět munice nic neváží, takže proč ne, že jo, proč ne? Jenom se mně nelíbí, jak ještě hraje ta akční hudba. Řekne Tomík a akční hudba přestane hrát. Krucinál. Jo, ale už jsme hodně blízko aspoň. Heleme se. Možná, že ještě se zastavíme tady. Na můstku. Protože tohle vypadá zajímavě. Káťa zase Bůh ví kde. Ona se ukáže, hele. Ona se někde objeví. Jo, tam je výtah. Napravo. A budu se řídit svýma předchozíma zkušenostma v téhle hře. A budu předpokládat, že to asi kámoši nebudou, co?
Hele, Kate, tenhle bastard o nás neví, jo. Mohli bychom to tak nechat, prosím. S tím bych se rád popral i za chvilku. Já nemůžu uvěřit, že se mě kolem někoho v téhle hře podařilo proplížit. To je taky takový zázrak sám o sobě. Kate, jedeš se mnou? Pojď. Sem se nemusíš ale plížit, hele. Šup. Takhle, hey, musíš jít sem. Já nepotřebuji nic, já potřebuji, aby si šla sem. Go check that out. Will do. Jedem. A sakra. To zní jako roboti. To už jsem zase v somně. Kate, předem ti říkám, jo, že s žádnou archou hledat nebudu. Stačilo... Do prdele, stačilo mě to jednou. Čeče, já jsem fakt asi v somně. Jaký korporál? Ježiš, co? Co to má být tohle, tenhle židíbíček? Korporále, naš srsi! To jsem hodil úplně kam si blbě. Nažer se, korporále! Hele, OK, jak chcete. Ale myslím, že jsem dostal korporála. Těma granátama je přesto kolik na zdraví. Jo, jsme tady, což možná je dobrý, možná ne, uvidíme. Podle toho, jestli mě zase sundá tady automatron. Chcípni korporálská sračko. Ty celá obloha je rudá, když ta bestie střílí. Tak, teďka, Savo, to je takový to, čím se čistí záchody. No a co seš ty zač? Kdy seš ty, Robo Ninjo? Dohaj, zloučeče. Ty si nezahráváš, co? Kde je Katka? Jestli spadla dolů a pere se s tím debilem dole, tak budu naštvaný. Já jí půjdu helfnout, ale nejdřív bych si to rád tady jako vybral, když už jsem tady. Když už jsem si dal tu práci vylíz takhle nahoru. No to bych taky rád viděl, Kate. Ještě jednou. Ale za chvilku budeme mít odehráno 24 hodin. Počkej. Já jsem se vrátil do somy normálně. To ta hra nemyslí vážně, ne? A nemám akční body. A spadl mě filtr z mikráku. Umři, tebe se bojím. OK, ty jsi děsivej, OK, já to beru, sorry, že jsem vyrušoval, ale umři, prosím už. Je tak těžký umřít. Proč mají všichni v téhle hře takový problém umřít? Děkuji, Kate. Co bych bez tebe dělal normálně? Dorazíš párače, dorazíš tuhle bestii. Vždyť já tady vlastně ani nemusím být v podstatě. Ty to zmákneš i bez mě. To jsem teda nečekal tohlensto. Jak se načítá ten svět pomalu. Ještě naskakují modely. Tady to je dost depresivní, no. Nechtěl bych makat takhle ve fabrice na malém ostrůvku prostřed zatracený bažiny a pustiny. Neskoč hlavně prosím tě dolů, jo. To je to poslední, co teďka potřebujeme. Opět, já vím, že jsi nesmrtelná, ale to neznamená, že musíš skákat dolů. A já jsem ho chtěl zvednout a hodit ho přes ten okraj. Ale když už jsme tady nahoře, možná, že bychom mohli využít pozice, jo, a trošku si zasnajpřit. Já vím, že máme jenom dva náboje, jo, ale sakra, se nenechám takovou prkotinou přeci zastavit, ne? Třeba najdeme náboje tady. Třeba. Já vím, že ne, ale hele, nekraďte mě naději. Naděje je všechno, co mám. A... Kdyby tam byly náboje, tak jsem hotový genius. Genius našich dob. Hele, jestli se mu ten autobus svalí, tak budu nerad. Tak, kde je ten zatracený šmejt, co byl dole? Vac nic nedetekuje. To vypadá jako nějaký panství. A hele, dokonce i máme bezpečný seskok dolů. To se taky... Jak si doskočil, ať jsem pro boha. To se taky tak často nevídá.
Hele, já vím, že to tady někdo jako obchůzkoval, jo? Možná bysme to mohli vzít takhle tajně přes plot a bude to. I když pořádně sám nevím, do čeho se hrnu, no. Tak to možná není ten nejmoudřejší nápad, není to ta nejmoudřejší idea. IKEA. Tam se prodává nábytek. A jsou to strašný hipstři, tak mají všechny jména nábytku ve švédštině. Tady to je nějaká psychárna, ne? Nebo nějaký hospitál, páč vidím všude křesla kolečkový. Ještě že ne elektrický. Oh. Nezdávej se. Jo no, tohle byla buď to nějaká psychárna. Nebo fakt nějaký špital. Jak se to jmenuje na mapě? Jaha, ono se to nejmenuje. Protože to ještě nemáme objevený. Jo, byla to psychárna, já jsem si to myslel. Jo, aha, já jsem říkal, no, že nevím, proč tady potřebují to světlo. A tohle mnohý vysvětluje. Jo, tam jsme byli, tam je ta věž. By mě zajímalo, jestli ta věž je součást tohle komplexu, nebo jestli to je něco jako separátního, nějaká památka. Nech pana Skeletona, Káťo. Jestli to je nějaká památka, nebo tak něco. A poprchává, to je ideální depresivní počasí do ideální depresivní lokace. Tam trvalo, než se načet ten model, tak jsem se právě divil, že ten drát tam jenom levitoval ve vzduchu a nebyl na nic napojený. Jo, vrátnice je jasný. Když jsem sem vešel, tak jsem myslel, že to je pytel s mrtvolou. Naštěstí až zas tak depresivní to tady ještě není. No, ale na druhou stranu ještě nejsme uvnitř, takže co není může být? To jsou kytky, co jdou sebrat, že jo? Ano? Díky. Já tě vidím, hele. Maria, a má u sebe lebku, tak doufám, že hned potom, co si s ní pokecáme, tak se mě nepokusí zabít. Tenhle chlapík se mě ale už pokusí zabít. To bude ještě veselý, no. Ale, každopádně, já myslím, že to tady pro dnešek z Falloutu bude všechno. A v příští epizodě se teda podíváme, co je tohle přesně zač. Protože my tady máme vyzvednout, hele, tamhle, to je drát. Protože my tady máme vyzvednout nějakou tu zásilku, že jo? Tak uvidíme, co přesně to obnáší. Co pak, Káťo? Pojď. Každopádně, doufám, že se vám tahle epizoda líbila a já se budu těšit zase zítra. Mějte se do té doby všichni krásně. Čau, čau.